No, lidi, říkala jsem si, že se trochu pobavíme, jo. Prostě pobavíme se. Krása. Pobavíme se. Takovýma trochu zvláštníma věcma. Ježiši. Co to je? Jsem to sekla, najednou jsme tady. Co? Tak to jsem nečekala. Co to je do prdele? Co to je? Hej, tak si trochu pobavíme, jo. Budeme trápit lidi. Ježiši Maria! Kámo, do prdele! Ani do prdele už, ty vole! Hacker! What the hell? Spadni. Radši úplně spadnu. Tak bye bye, no. Kam ať do prčela, ty týpko. Kam rychle, než se vrátí. Já ji vidím. Ona je to hack. Jdi! Jeď! Jeď pomalu! Nech to. Ne! Jdi do prdele. Kitty! Stop it! Stop it! Kámo, ale to už ze mě dělá srandu, ne? Jak jsi myslela? Ach jo. Jak úplně, hele, já to není udělám. VT. Freddy Fazbear url vyhrává. A necháš mi tady, prosím? Jo. Do prdele, já jsem vyprskala na to toupení. A to je zrovna šťáva. Víte, co se stalo? Ej! Ej, what the fuck? Ej, what the... No tak s ní rozhodně nejedu teda. Kámo, Bignovi to nechává a mě musí obtěžovat. Kámo, já jim to trochu usnadním, jo? Kámo, ty jsi do prdele už. Jak se snaží. Já se s tím budu napíjet. Pray, I have wings, I can fly, die. Oh my god. You are so problematic because you have no parents. Bro, shut the fuck. Shut the fuck. Hey, yo, what the? Skibidi toilet. Yeah, yo. Hey, yo. Bro, come on. Come on. Stop it now. Počkej, napíšu. Veď já vám to pustím, jo?
What the f? A to si se... To je... Tak super tahle hra. To je tak super. To je tak magic. To je taková magic, kámo. Jeď. Hlavně už ho chci odsud pryč. Kámo, ale jděte do prdele už. Can you shut the fuck up? Can you... Thank you very much. I love you guys. Mám to zabanuju, hej. Ale to je nejlepší den ze všech toho. Oh hej, buď v chillu. Be chilled. Chill. Já umírám. Kamo, teď si mi to laglo, že jo? No jasně, že si mi to laglo, i Kitty se. Samozřejmě nehejbe, a samozřejmě. A samozřejmě vypadla Wi-Fi do té prdeli, tohle